S ideou postavit půdní holubník na Žižkově přišel zakladatel organizace Obecní holubník Michal Ďuríček. Holubník se nachází v domě městské části Praha 3, kde sám Michal bydlí. Soužití lidí a holubů zde nikdy nebylo bezproblémové. Kvůli holubímu trusu se postupně zhoršovala hygienická situace v domě a začaly přibývat stížnosti. Michal přišel s alternativním řešením. Místo hrotů a sítí nabídnul holubům náhradní hnízdiště. Jako vhodný prostor se ukázala zdejší půda. Zeptali jsme se Michala na první nájemníky v holubníku. Tak jak se na to vlastně jako koukají první nájemníci holubí? Ano, naši první nájemníci nebo zákazníci, jak jim taky říkáme, tak jo, to byla jako taky taková operativně vzniklá myšlenka, že když z okolností v tom domě hořelo, předtím ještě než ten holubník byl úplně vybudovaný, a jsme našli ve sklepě po požáru zalezlý jako holuby, no takže jsme operativně teda rozhodli, že do toho holubníku umístíme a využijeme jako takzvanou násadu, že si je tam necháme zvyknout a potom, až budou zvyklí na lidi a na péči, tak holubník otevřeme a idea je taková, že oni už tam budou zvyklí a zůstanou tam a budou tam hnízdit a přitáhnou si tam potom další holuby, co jsou zvenku. Jako, je to vždycky lepší v tom holubníku nějaký holuby mít, nějaký vábničky, které tam pak jako přitáhnou, jako využívají se třeba jako. Kdybychom je neměli, tak bychom si je museli někde najít, jo? Že bychom si je museli někde třeba půjčit, jo? Ty holuby. Jo? Takže takhle nám to jako osud nahrál přímo. No akorát jsme museli trošku, bylo jako pak komplikovanější ten holubník potom dobudovat. Protože už tam byly ty holuby, jsme ho ještě dobudovávali už z holuby. A vlastně co je cílem tady toho holubníku? Cílem? No tak pro nás je to tak experimentální holubník, jo? Tak jako chceme si, je to náš první holubník a my máme jako hodně, jako všechny naše zkušenosti, že jsou teoretické, no, tak teď je budeme převádět do praxe. Potřebujeme vybudovat systém, potřebujeme vybudovat metodiky. Cílem je, že bychom už potom měli třeba standardní metodiky, které už by se potom dávaly jenom dál, jo, když by chtěl někdo holubník, už bychom mohli poskytnout nějakou standardizovanou metodiku. Chceme se naučit o ty holuby pečovat. No a cílem samozřejmě je, jako to je pro nás, no a jako pak cílem, proč to vzniklo, je, jako aby jsme zaručili nějak, jako zlepšili hygienický standard v tom domě, jo, který teď je opravdu špatný, jo, tam toho trusu je všude hromady takže ten hygienický standard bychom chtěli ukázat ostatním nájemníkům, kteří měli z toho holubníku nejdřív strach, že se tam ta hygiena jako naopak ještě zhorší, tak jim chceme ukázat, že opravdu to funguje, že situace s trusem se zlepšila a že holuby, že jich je tam míň a ne víc. A vlastně, když se staví holubník, tak panují takové jako mýty, že vy tam ty holuby budete jako množit a bude jich tam ještě mnohem víc, tak tohle byste nějak mohl jako vyvrátit nebo nějakým způsobem komentovat? No to je běžné jako právě jako to byl jedna z námitek nájemníků v domě, že je tam budeme množit, ne, tak samozřejmě ten holubník je hlavně regulační. Jo, tam jim budeme odebírat vajíčka a tím regulovat jejich počty. Jo, takže z toho opravdu nemusí být obavou. Jedná se o poměrně malý holubník s kapacitou pro 20 až 30 holubů. V době natáčení zde bylo prvních 8 nájemníků. Prostor holubníku není ideální, je zde komplikovaný přístup, velmi šikmá střecha i šikmá podlaha. Vymyslet technické řešení stavby nebylo jednoduché, nicméně lepší prostor k dispozici nebyl. Současní nájemníci jsou zatím v holubníku zavření, aby se zvykli na lidi a péči. Po otevření holubníku by zde už měli zůstat a přilákat další nájemníky. Michala jsme se také zeptali na specifika financování tohoto projektu. Tak ještě byste mohl říct něco k financování holubníku, kolik to třeba vyjde na měsíc a tak? Co je potřeba? Ano, jako k financování bych chtěl říct hlavně to, že jako první holubník taky v České republice, který zatím je, který tady jsou, tak si budeme financovat sami. Jo, že to byla jako
jedna z podmínek, vlastně jako bez toho by to vůbec nebylo schválené. Jako kdyby ta městská část to musela platit, tak opozice byla zásadně proti tomu a nebylo by to schválené. Byly stížnosti na to, že na nehorázné plýtvání veřejnými prostředky, je to až komické. Za normální okolnosti bychom na to nepřistoupili asi, jako jo. Ale, nebo běžně, ale tím, že ten holubník opravdu potřebujeme, tak jsme říkali, že teda vyzkoušíme to samofinancování. Zároveň to může být i cesta pro někoho, jako pro jiný, jako třeba projekty. Je třeba to prošlapat, jo? Bereme to tak, že je třeba prošlapat i tu cestu, že si ty holubníky budou třeba nějaký spolky financovat sami, nebo nějaké organizace a má to tu výhodu, že pak takový holubník, když bude vlastně víceméně soukromý, tak, protože může vzniknout takhle pak už tak jako klidně na soukromých půdách, jo, někde, tak jako těch možností bude víc, než jenom těch městských. Jo. No, takže jsme udělali teda sbírku, zatím teda to budeme teda teď ten první půlrok financovat ze sbírky, no a pak požádáme o dotace, no a zkusíme i další, no, třeba nějaké formy nějakou financování, jo, co se nabídne. No a k těm nákladům ještě, tak já bych to viděl tak asi jako na 10 000, teď mluvíme ty náklady třeba jako vyšší, někdo by to, jako samotná péče o ty holuby, jako ten materiál, jako třeba nějaký léčiva a tak třeba by mohlo být tak do 6 000, ale tak to uvidíme, jo. To fakt jako je taky i v rámci toho testovacího provozu, co teď máme, tak potřebujeme vyladit ty náklady, jo, protože to jsme zatím všechno jako odhadovali, že jo, jako teoreticky, no. Takže i ty náklady budeme teď vlastně sledovat a budeme mít i v ty standardizované metodice pak i ty náklady.